Chodníky si lidé postavili, aby se mohli bezpečně pohybovat po ulicích. I chůze po chodníku má svoje pravidla. Především chodník není sportoviště. Ani hřiště. Hry a atletické výkony si necháme na Olympiádu. Tak, tak. Na chodníku se chováme jako lidé. Ohleduplně a bezpečně. Základním pravidlem je chůze vpravo. Proč vlastně lidé chodí po chodníku vpravo? Má to svoji logiku. Podíváme se na příběh Aničky. Její maminka bude vařit bezovou šťávu a poslala Aničku pro kyselinu citrónovou. Drogerie je naštěstí na stejné straně ulice, takže Anička nemusí přecházet vozovku. Jde správně, po pravé straně chodníku. Tahle strana je sice nebezpečnější, protože je blíž k silnici, za to má Anička dobrý přehled o všech autech, která ji míjejí. Na zpáteční cestě ale přehled o silničním provozu nemá, vždyť je k autům otočená zády. Ano. Za to je ale pravá strana chodníku dál odvozovky vozovky a Aničce nehrozí takové nebezpečí. Těsně před domem se ještě vyhne pánovi se slepeckým psem. Nevidomí mohou jít i po druhé straně chodníku, protože se orientují pomocí slepecké hole a značek na chodníku. Anička už se těší, jak si večer připije šťávou z bezinek. Hůř je na tom Lukáš, který se vrací z hudebky. Nejen, že sebou vláčí futrál s houslemi, ale navíc se blíží k místu, kde opravují prasklý vodovod takže přejde na protější chodník. Jistě, pokud by tam chodník byl, jenže tam žádný není. Nezbývá, než jít asi 20 metrů po silnici. Lukáš nejprve odhadne, jak dlouho mu to bude asi tak trvat. Počká, až přejedou proti jedoucí auta, ohlédne se, jestli někdo zrovna nepředjíždí a pak vstoupí do vozovky. Měl by přidat do kroku, blíží se další auto. A proti němu jde ke všemu paní Hofmanová s Alíkem. Lukáš si raději housle podří před sebou, aby se mohli lépe vyhnout. Naštěstí tyhle opravy u nás nikdy netrvají dlouho a tak bude nejspíš zítra chodník už zase otevřený. Pokud se potřebujeme zastavit, bereme vždycky ohledy na ostatní chodce. Například tyto dámy si mohly vybrat vhodnější místo na drb. Páni, to je pravidel. To ještě není všechno. Další se týkají například skupin chodců. Skupin? Jo, jo. Pokud nás jde pět z naší party, použijeme samozřejmě chodník. Ale tak, abychom neomezovali ostatní. Netančíme, nehoníme se, nepereme se. Co pak oni se ještě dnes kluci perou? Neperou. A co školní třída? Taková velká skupina chodník nepoužívá a jde při pravém okraji vozovky. V šeru nebo vánici je označena vpředu bílým a vzadu červeným světlem, podobně jako automobil nebo jízdní kolo. A to je všechno? Snad ještě pár typů. Při hlasitém poslechu hudby snadno přeslechnete sanitku, hasiče nebo policii. Protože zkrátka neuslyšíte její houkačku. Další nebezpečí se skrývá v mobilu. Čím dál častěji výdám v ulici děcka, co místo na cestu koukají do mobilu. Já taky. A zajímalo by mě, proč. Vypadá to, jako by něco hledali. V zimě hrozí nejen námraza na chodníku, ale i ze střech může sklouznout sníh. Nebo střechýl. Taky pozor na auta. Auto na chodníku? Ano, některá mají povolení na chodník výjíždět, vozidla údržby, sanetky nebo hasiči, stěhováci a podobně. Dalším nebezpečím může být prochodce dopravní nehoda na silnici vedle chodníku, ale té můžeme jen těžko předcházet. Tak buďte bez střehu a ještě jednou opakuj. Ohleduplnost a opatrnost.